Ahoj, vítejte u dalšího videa a dneska to bude žonglování s okurkami. Tak jdeme na to. Tak to by bylo všechno pro tohle žonglování, ale není to všechno pro tohle video, protože samozřejmě musíme okurku také ochutnat. Tak jdeme na to. Okurka chutná jako okurka. A já vám děkuji za vaše komentáře, lajky, odběry a u dalšího videa zase někde příště. Čus!